policie vlastně v té době veřejná bezpečnost vlastně chtěla otevřít ubytovnu. Ubytovnu jsem otevřela a chtěli vědět, co, jako čím se zaobírala, co, jako motivem, co mohlo být. A je pravda, že tam měla spoustu psychologických knih, takových strašně těžkých, já nevím, to, co člověk normálně nečte. Toto je ubytovna, ve které jsem bydlela s Olgou Hepnerovou v roce 1973. Bydleli jsme spolu na jednom pokoji. Málo kdy promluvila. Většinou, myslím si, že mi řekla tak jenom ahoj. Ale je pravda, že když jsem třeba přijela od rodičů, protože jsem jezdila k rodičům a přivezla jsem si třeba od maminky bábovku, tak měla, tak poděkovala a snad si pamatuju, že to byl jediný úsměv, který tehdy ona vlastně, nebo jedenkrát, kdy se usmála, ona se skutečně neusmívala. Ano, tohle je pokoj, ve kterém jsme s Olgou spolu bydleli. Já jsem bydlela tady na té válendě. To bylo moje lůžko, Olgy bylo to lůžko vedle a pak i skřínky jsme měli, pravda, křížem. Já jsem měla tu u okna, ona měla tuto skřínku tadyhle blíž k těm dveřím. Byla jenom zvláštní tím, že dokázala třeba, co říkali děvčata, když si přišla pro peníze, že dokázala stát u okýnka tak dlouho, až si prostě někdo všimnul, že tam stojí. Ona sama by nikdy neřekla, že tam stojí a čeká, že si jde pro peníze při výplatě. Vím, že přijela večer asi tak v 10 hodin, vím podle druhý spolubydlící, že s tou ještě mluvila a vím taky, že mě, protože jsem, jak jsem přišla domů, tak jsem usnula jen tak a ona vyndala mě deku, přikryla mě, abych tam neležela jen tak skrčená a ještě mluvila právě pak s tou Mílou a odjela. Strašně ráda házela nožem a sekyrkou do stromů. To mě taky učila svýho času a to bylo taky poměrně nezvyklý, že jo, pro dívku. A tak, když teda zrovna nebyla tma, tak házela sekyrkou nebo nožem, anebo si teda večer četla ty knížky filozofické. Pro mě byl takový nejvýraznější zážitek, to ona byla velmi zvláštní, když se dostala někam na nějaký místo rozhledu nebo na vyhlídku, že jo, tady kousek je vyhlídka a ona na té vyhlídce říkala, tady bych Vladimíra se chtěla pověsit na ty dráty, jet nahoru a dolů a dívat se do sluníčka a, nebo vrhnout se dolů a nic by se mi nestalo. Ona měla takovou jako tendenci létat nebo tak nějakým nadpřirozeným způsobem se chovat. S Olgou Hepnerovou jsem se poprvé setkal tady na Olešku. Ona se sem dostala takovým zajímavým způsobem, přišla od vlaku a na zádech si přinesla materiál na stavbu své chaty a začala si tady stavět na stráni chatičku. Sama teda. Zůstala sedět v autě, neutekla, nejevila známky nějakého velkého rozrušení, seděla a s nikým nekomunikovala. To ale trvalo dlouho, za nějakou dobu začala tvrdit, že to udělala úmyslně bez bližšího vysvětlení. Začala mluvit o tom, že no, abych vzal na vědomí, že ona se ve svém životě cítí jako prýglknábe, tak toto řekla německy doslova, což přeloženo do češtiny znamená, že se cítila jako jakýsi takový otloukánek. No a dokonce říkala, že se cítí jakýmsi takovým mluvčím těch prýglknábů a že té společnosti chce dát na vědomí, tak ano, my prýglknábové tady jsme, my otloukáci tady jsme, je nás hodně a já musím, nebo já jsem chtěla nějakým způsobem dát najevo, že tedy by se s námi mělo počítat a že tedy ta lidská společnost by se k nám, jako říkala, že jo, měla chovat daleko lepším způsobem, než se chová. Setkal jsem se zejména s její maminkou, byla to lékařka. Působila na mě tím způsobem, že jsem se již tenkrát domníval, že v té rodině byl jakýsi takový duševní, psychický chlad. Ta paní doktorka
nikdy nejevila známky nějaké lítosti nebo překvapení nebo snad nějaké zloby vůči ní, jakožto vůči své dceři. Neustále měla jeden na ten týž pohled. Cítil jsem v té rodině určitý chlad. Toho dne se rozhodla, že tento čin provede. Vyhlížela si nejdříve v Praze nějaké místo, kde to bude příhodné, s tím, že tedy počká, až tam bude více lidí a že tam do nich přímo najede. Především si nějak původně říkala, že by eventuálně mohla vykolejit vlak někde, což se jí zdálo složité. Dále si udělala takový plán, že by mohla na Václavském náměstí ze střech odstřelovat lidi, kteří chodí po náměstí. Což ale byl zase další problém, neboť si potřebovala opatřit nějakou dobrou zbraň s dalekohledem. Neštěstí bylo právě v tom, že zabíral automobil celou šířku toho chodníku, takže kdo na něm stál, ten byl zasažen. Ona ani před tím soudem neprojevila v žádném případě nějakou nejen účinnou, ale normální lítost. Vždycky tvrdila, ano, udělala jsem to správně, kdybych k tomu měla další možnost, opět bych to udělala. A spíš jsem udělala tu chybu, že zemřelo lidí málo. Pod tímto dojmem senát tehdejší šel rozhodovat o jejím potrestání. Bylo mě i líto, jakožto mladé dívky, viděl jsem, že život by mohla mít před sebou. Nemohl jsem nic udělat proti tomu. Zákon je zákon, spravedlnost je spravedlnost a ta v tomto případě zapůsobila. Měl jsem takový pocit, že se i snad na ten trest smrti z nějakého důvodu těší. A to byl jenom můj pocit. No, ze spolužáky moc nevycházela, právě proto byla taky přeřazená z té jedné třídy, kde teda byl jiný třídní učitel do mé třídy. Já jsem teda osobně s ní vycházela docela dobře, jo? Protože jsem se s ní bavila různě o problémech, které ona měla a ona ke mně získávala tak nějakou důvěru. Takže já jsem s ní vycházela celkem dobře, spolužáci už méně teda. Do 6. třídy měla vyznamenání, tak v 7. třídě se její prospěch zhoršil. Právě snad tím, že nebydlela s rodiči a byla vychovávána dědečkem. Byla zvláštní, opravdu byla nějak zvláštní už v tehdejší době. To se vyvíjely tyto postoje už od dětství. Nezapadla nikdy do žádného kolektivu, neměla nikdy nějaké kamarády, kamarádky. Vždycky byla taková samotářská, uzavřená, byly tam rysy agresivní u ní. Ty byly tak výrazné, že z nenávisti k sestře dokonce podpálila chatu, v níž ta sestra spala, s úmyslem ji zabít. Ona nabila takovou nenávist vůči řadě lidí, kteří nejednali podle jejich představ. A když už s tímto pocitem a priori přistupovala k dalším lidem, s nimiž se setkala, tak pochopitelně, že mohla vyvolat negativní reakce u těch lidí. Takže se kupila v podstatě taková nešťastná chyba dál a dál, až to vyvrcholilo jejím rozhodnutím, že teda ty lidi zabije. Došlo u ní k takové abstrakci z obecnění, že vlastně ti lidi všichni jsou darebáci a jsou zlí. A takže jedno, jestli se pomstí a zabije 10 konkrétních lidí, kteří něco udělali, anebo jestli udělá nějaký takový čin na obecné rovině. Ona trestala v podstatě ty své nepřátele, tedy lidi. To přece ty případy těch vrahů, které známe z novin, jak vylezou na střechu supermarketu a teď se samopalu postřílí spoustu lidí, to jsou stejné osobnosti.
odborně řečeno schizoidní, hysterické, agresivní a ještě tam bývá takové to sexuální nějaké postižení. To zásadní bylo naprosto jasné. U té nešťastnice byla základní věc její osobnost. Osobnostní struktura, která byla bohužel nepříliš dobře konstituována. Její osobnostní vlastnosti, které měla, ji dovedly k tomu, jak už jsem říkal, hrůznému činu. Nebyla duševně nemocná. Nejednalo se o ní o nějakou psychózu, to je onemocnění, že by jednala pod vlivem halucinací nebo bludů. Začaly mi blikat všechny úrazovky prostě a na dispečing. Začali chodit lidé prostě a oznamovat, že se stalo neštěstí na obránců míru na ulici. Nyní Milady Horákové, že tam nějaká dívka s Erénou, s autem narazila do lidí. Ulice byla uzavřená od Letní, od zhora až po spod dolů. A tahle ta dívka tam stála s policajtama, když jsem ji viděla, tak jsem zjistila, že vlastně je to dívka, která pracovala s mojí maminkou, že je to ta Olina Hepnerová. Vlastně jsem to psychicky nevydržel a sebral jsem se z toho místa, jsem odjel. Člověk neví přesně, kolik tam tenkrát bylo těch lidí, ale opravdu ten křik a ta zoufalost těch lidí byla neskutečná. Tam jako vyprávět i po těch letech není nic příjemného. No. Jako když se ženská dostane do pánského kolektivu, tak je to vždycky o něčem jiným. Že? Vždycky se dá říct, že vlastně ty chlapi si vždycky něco najdou, z čeho by si z té ženské dělali srandu, když teda ještě tohleto děvče bylo takový plachý, zaražený, takže tam se vždycky něco našlo. Ten nákladák přibrzdil, viděl jsem to na brzdovém světle. A když jako přibrzděním se dostal až k chodníku, nebo možná na chodník, to nevím už přesně, tak přidal a vjel do lidí. Asi den nebo dva jsem nešel do služby, jsem nejezdil. Musel jsem se z toho dostat. Byl tam zmatek, poněvadž v té době bylo na té Belkretce dost lidí, kteří toho byli svědky, tak tam byl zmatek, možná některý lidi k tomu běželi, aby pomohli. A byl tam dost velký křik, kvílení, nebo tak nějak bych to nazval, těch zraněných. Byla plná soudní síň, zřejmě tam byli příbuzní těch obětí pravděpodobně a možná přátelé taky nějaký toho děvčete. A atmosféra tam byla dost taková napnutá. Objevila se s tím, že by si chtěla půjčit nákladní vůz. Tak jsem provedl nejdřív zkušební jízdu. To jezdila tak perfektně, protože u RN je špatný řazení, tam se vždycky špatně řadilo. A i řidiči z povolání nedokázali pořádně prostě řadit. Ona řadila jak z partesu. Prostě po té zkušební jízdě jsem s ní sepsal smlouvu, která se dělala s každým, kdo si tady počoval vůz a jela. Bylo vidět na sajtnách, jo, bylo vidět, že hlavně brala lidi těma sajtnama, protože ty sajtny byly celý odkryvé. Viděli jsme nějak zdárky jako nákladní vůz, ale nenapadlo by nás, že ona najednou vlítne vjede na ten chodník. A v tu ráno přišel takový veliký silný pán při jako pochodníku a najednou jelo to auto a srazilo ho. Jak ho srazila, tak srazil mě a Věrku a další. A jsem otevřela oči a teď se takhle podívám a vidím, jak to auto prostě jede pořád na ty lidi. My jsme nemohli, nikdo nemohl prostě zakřiknou pozor nebo něco, to prostě se nedalo. Dneska ještě, když vidím veliký nějaký auto, slyším, tak se mi to tady sevře úplně, mě to hrozný. No a zůstala tam normálně sedět, až když přišli strážníci, odvedli ji, ale ona neřekla nic, jako aby měla lítost nějakou. No vůbec nic, úplně jako když to a řekla, něco se jí jako ptali a ona říkala,
Já nenávidím lidi. Dostala trest smrti. A ona jako řekla, že ho přijímám, ona se jí ptali, jestli přijímám trest smrti, a ona řekla, ano, přejímám, protože já nenávidím lidi. Kdybyste mě zavřeli, tak to udělám ještě ve větším množství. Přišel jsem jednoho dne domů a tam seděl major Gusta a nějak, a to jméno jsem zapomněl. A to byl člen toho, čemu se říká Mordparta, tedy ta parta, co vyšetřovala. A on mě požádal, protože jsem byl soudním znalcem, abych jel s ním, že bude vyslýchána žena, která se dopustila hromadné vraždy. Já bych vám mohl jenom říct, že to nebyla dívka tedy zcela normální, ale byla na pokraji normy, tedy se říká marginální. Vím a jsem informován o tom, že ten rok buď byl rok ženy nebo něco takového, takže ona popravena být nemohla. A vím, že tehdejší předseda vlády Lubomír Štrougal otálel s podpisem velmi dlouho.